Rádio Bonton. České melodie a dárky. Stále posloucháte Rádio Bonton, písničky na vaše přání pokračují dál. Napsal mi Milda tady, ahoj naše nej Rádio Bonton, moc tě prosím o zahrání písničky pro všechny zdravotníky na COVID jednotce v nemocnici Kladno, kde opravdu pracují do vyčerpání, ale dělají to pro všechny z lásky. Moc fandíme a jsme s vámi, držte se, světlo naděje brzo přijde, děkujeme, že vás máme, Milda. Tak samozřejmě držíme palce a přejeme hodně zdravíčka do této jednotky covidové nakladně. Tak jdem na to. Maco Berger a přizval si Nelu Třetinovou, Světlo naděje. Vidím jen odrazy, stíny, zář, život je jako slabikář a tváře jsou jak knihy, z kterých dá se číst. Jsou jak nebe nade mnou, hvězdy, co září tmou, nekonečnou oblohou. Nechám se unášet, s větrem volně lítat, oblací mraky, mezi prsty svírat, korunách stromů se větve lámou. Stejně jako já. Jednou až zastaví se čas a slunce vytřídá mráz, nic se neděje, přece naděje neumírá. Zvednout a odlepit se zas bez tíže pocity v nás. Čekej na zázrak, když duše stráda, se slova pocitů příběhy skládá. V hlavě si je promítám, tváře se dotýkám. Dál myšlenky plynou a s každým nádechem, vteřinu za vteřinou, nechám se unášet. S větrem volně lítat, oblacích mraky, mezi prsty svírat, v korunách stromů